Milé děti, vážení přátelé, došlo k neobvyklé události. Z nějakého záhadného důvodu se sám Tarkan dozvěděl o tom, že jsme po celou dobu nedokázali uhlídat papouška. A že na nějakou dobu ho někdo odcizil. My všichni víme, že ho nikdo neodcizil, nikdo ho neukradl. Ale Tarkan potřebuje důkaz a online je teďko s námi, takže mu zamávejte do kamery, kamera může švenkovat. Je to online, vidíte, červené světýlko svítí, to znamená nahrávání probíhá. A my teďko provedeme kompletní rekonstrukci toho, co se stalo pro samotného Tarkana. Takže jak to začalo? Byli jsme tady, všichni jsme se tady shromáždili a protože bylo větrno, blížil se déšť a zároveň svítilo sluníčko, tak já jsem papouška zakryl svojí mikinou. To jste viděli, že jo? Takže to byl tento důkaz. Pomohu, jestli. A papouška jsem zakryl svojí mikinou. Všichni jsme se sebrali a odešli jsme směrem k dolnímu tábořišti. U dolního tábořiště, pamatujete si, kdo se od nás oddělil? Děška. Ne. Bára. Ne. Dáša. Dáša se od nás oddělila. Bára taky. Bára a Ježka. Bára a Ježka Takže Dášo, Ježka ne. když jsi se od nás oddělila, od dolního tábořiště, co jsi přesně dělala? Já jsem si přeci šla zavázat stan, To je pravda, pamatujete? protože vám všem neustále říkám, že když opouštíte tábor, tak si musíte co? A když jsem to řekla už 35krát, pak jsem to 35krát zopakovala, to už je kolik? 70krát. Tak jsem prostě na ten svůj stan zapomněla. Vzpomněla jsem si až dole u toho spodního tábořiště, takže jsem šla normálně bránou ke svému stanu. Ho zavázat. A co se dělo ve stanu? Jak jsi si zavazovala stan? Roztrčíte dírkou, vložíte je. Šňůrku. Šňůrku? Šňůrku. Byla to šňůrka. Bílá, jenom lehce načernalá. Taková od šňůrka bahna. mi přesně chybí na tom stanu. Mně se totiž úplně urvala, nevím, kdo to přišíval na začátku tábora. Takže to byla tato šňůrka, takže to byl tento důkaz. Tak předveď, jak jsi si zavazovala stan. No, přišla jsem k tomu stanu, zavazuji první, druhou, třetí a jak jsem zatáhla hodně, abych si ho fakt festovně stáhla, tak mě tento provázek zůstal v ruce. Co jsi s ním udělala? No, tak ten urvaný jsem si dala do kapsy, tam jsem to zauzlovala. No to stačilo, pak už tam byly jenom tak dvě. Dobře, dobře. A v tom stanu všimla jsi si ještě něčeho, co v táboře chybí? Všimla. Co to bylo? Vlajka. Myslíš tahle vlajka? No, co jsi říkal, že mám pověsit? A ty jsi ji nepověsila? Takže jsi ji šla pověsit. No to zapomněla, se omlouvám. Já mám fakt hrozně moc věcí v hlavě. 60 lidí na mě tam ze zadu, ze předu, zapomněla jsem. A jak ta vlajka asi tak vypadala? Ta vlajka byla velká, byla to vlajka České republiky, takže byla bílo-červeno-modrá. A ta bílá barva byla nahoře nebo dole? Nahoře. A modrá barva? Modrá barva byla takhle v klínu zleva. Byla to vlajka tohoto typu? Byla to vlajka přesně tohoto typu. Tak předveď, co si následně dělala s tou vlajkou. No, vzala jsem tu vlajku, šla jsem ke stožáru, že ji tam pověsím, že si toho třeba Adamoč nevšimne, že to je tak pozdě. No. Tak předveď, jak si věšela vlajku. No, přijdu sem a tady u
stožáru je takový udělátor s těmi ozubenými věcmi, za co se to přidělává. Tak jsem se to tam snažila přidělat a že to tak jako potáhnu nahoru, no to nešlo, tam se to úplně zaseklo nějak. Ten stožár a pak jsem to prostě, jak jsem to držela, tak jsem to takhle omylem utrhla kousek té vlajky. A ten odtržený kousek té vlajky měl jakou barvu? Modrou. A ozubení na tom trhu mělo jakou velikost? Odpovídala velikosti tady těch zubů? Přesně těchto zubů. Byl to tento útržek? Pasuje tento útržek do modelu vlajky? Zkusím. Pasuje. Pasuje. Takže, prosím, zpomaleně předvedeme, jak se utrhla. Rozumím. Přidávám sem, vinkluju, nejde to. Se trochu vztekla. Aha. Dobře. Takže to vysvětluje, jak se dostal útržek modré látky. Ale co si dělala hned potom? Když si všimla, že je utržená ta vlajka? Říkala jsem si, že to musíme rychle nechat někde opravit. Tak jsem si říkala, no co, zavolám Radkovi, vezme to do dačic do opravny látek. A jak jsi zavolala Radkovi? No, jak asi telefonem jsem mu zavolala. Stop. Tady si to zastavíme a vrátíme tok událostí zpět. A nyní pomaleně předveď, jak si telefonovala Radkovi. Telefon. Zpomaleně. Stop. Takže to vysvětluje, jak se dostal důkaz číslo provázek na důkazní místo. Dovolala jsi se Radkovi? Nedovolala. Nedovolala, tak jsem vlajku zase složila, že to vyřeším později a říkám si, on by se mohl někdo mrknout na ten stožár, až to budu mít opravené, že to tam rychle vrátím. A koho si požádala, aby se mrkl na stožár? Kdo tak by se mohl nejlépe hodit jako Richie. Říkala jsem si, že Richie by možná mohl se podívat, promazat nám trošku, jak to je zaseklé. A kde ty jsi stál, Richie, když jsi zaslechl volání, že je potřeba promazat stožár? Já tu procházel pod táborem, když jsem se vracel z nějaké té hry. Zmizel Richie na chvíli? Ano, začala odnést kruhy. Že odnes Jo, náš kruhy. kruhy, to je pravda. A kde jsi tak stál přibližně? Už je to dávno. Už je to dávno. Tady někde v těch místech jsem musel projít. Co jsi dělal, když jsi zaslechl, jak Dáša volá, že by potřebovala promazat stožár? Prosím, ještě. Co jsi dělal, když jsi zaslechl, Jo, tak. že Dáša potřebuje promazat stožár? Tak jsem šel k tomu stožáru samozřejmě. No. Nepomůžu ho promazat tam, kde stojím. Když jsem přišel, vidím, že tady evidentně bude to klatka nepromazaná, tak jsem použil osobní vlastní. Stop. Osobní vlastní krém na stožáry, bílé barvy. V pořádku, pokračuj. No, takže samozřejmě otevřu. Kousek naberu na prst. Snažím se tady vetknout do těch částí, které se mají otáčet, aby se otáčely lépe. Všechno to fungovalo. Stalo se při tom promazávání něco? No stalo, tak začal strašně vřeštit, tak jsem se k němu otočil No. a říkám si, že tak blbě natočen, že ho kousek pošoupnu. Tam je ten otisk. Asi tak nějak možná, řekl bych. Spadne. Takže to vysvětluje důkaz maziva na
tak co se dělo dál? Pokračoval si dál v promazávání stožáru? To bylo málo, tak jsem to chtěl ještě dodělat pořádně, abych to jako měl hotové a dáš chtěla říct takové problémy jako s tímhle předtím. A šlo ti to? No, tak docela jo, až na to, že jak je ten roztřepený konec, tak jsem si ho vrazil do prstu. Já vím, jak je na ten lánku. Tam vidíte, ten čouhá to lánko, to bylo tady dole a to se tady vrazil do prstu. Netekla ti náhodou trochu krev? No, docela i jo, no, ještě tam výzvu, vyjáte se, mám tady výzvu. Jsi moc vysoko. A jo. Už to vidím. Moc vysoko. A jak jsi s tímto zraněním naložil? No, tak tak jsem si vytáhl kapesníček A byl to kapesníček látkový nebo papírový? tady v tom pytlíčku. Tam poslední asi zbývá. Prosím, zkontroluj, jaký typ kapesníčků se nachází uvnitř pytlíčku. Papírové. A můžeš nám předvést, jak jsi si omotal kapesníček kolem prstů? Já dělal tak nějak mimo někdo, že jsem ho vzal, nějak jsem mu tady jako modrkal. Nemám na to žádný systém, prostě aby člověk přestala téct, že ano, teklo do toho kapesníku, ne po rukávech a tak dále. No a potom si samozřejmě šel vyhodit ten kapesník do hazard odpadu, který má macek bez... Ne, já jsem ještě dodělal to mazání, protože jsem to ještě pořád nebylo dostatečné. Aha, Takže, já ho asi nevyhodil. takže ty jsi ho asi nevyhodil. Takže to vysvětluje, jak se ten skrvavený kapesník dostal ke kleci s Edvardem. Já se omlouvám, nechci to je pořádek. Když jsi tady, mi nestává. Když jsi tady dokončil to promazávání, neviděl jsi náhodou ještě někoho tady v táboře? Určitě byla plná kuchyň a jo, Macka jsem viděl, tady chodila kolem po stanu. Macka si viděl. A kde ty jsi, Macku, chodila? Já V pořádku, tvoje důkazy, nebo tvoje provinění bylo... Já jsem se právě... Děkuji za udání, super. Já jsem bodovala jsem stany. Jak chodívám. Který stany si bodovala? Všechny, úplně všechny. Úplně všechny? Ano, A nenašla si náhodou před nějakým stanem něco zvláštního, co tam nepatří? Jo, pravda? Jak to takhle říkáš? Já našla? Našla jsem. A co ti to připomnělo, to, co jsi našla? No byla to vidlička mastná. Špinavá. A ta do stanu nepatří. A ta vidlička měla 4 bodce? Ježíš, normální vidlička. Ne, ne, počkej. Ona byla zdobená. Byla zdobená? Byla zdobená, trošku to jsem se pozastavovala. A jaké zdobení tam bylo? Bylo to zdobení křížů nebo květin? Já myslím, že kytičky to byly. Byl to tedy tento důkaz? Ukaž? No to je ona, ano, tuhle jsem našla. V tom případě předveď, Ano. kde jsi našla tento důkaz a co jsi s ním dále dělala. Tak překvapivě tady tu kytičkovanou špinavou vidličku jsem našla tady někde, tady myslím si. Tady. Takže Hannes ukáže zítra, že má umytý na příbor. A co jsi dělala s tou vidličkou dál? No takhle jsem normálně šla, boduju, že jo, tady tu jsem přešla a říkám, hele, zohla Stop. jsem se. A nyní zpomaleně předveď, jak jsi dále pokračovala s nálezem tohoto předmětu. No já jsem slyšela ještě možná, že se ozval papouš. Ano. Nebo znova takhle? Ano, ještě jednou, pro jistotu. Ano. V pořádku. A slyšela jsi, že se ozval papoušek. Ozval se papoušek. Tak jsem se otočila. Co jsi dělala dál? Otočila jsem se. A No. šla jsem se podívat. Až přímo ke kleci jsi šla? No, on hrozně dělal rambajs. A co jsi zjistila, když jsi došla ke kleci? No, že je otevřená, pootevřená. Stejně tohle můžu si to tady odložit, už ten bodovací. Ano. Takhle. Stop! Měla jsi na sobě tyto boty? Nebo nějaké jiné boty? Určitě tyto. My jsme šli na výlet, já byla připravena.
a na tom výletě šlápla si do bahna? Asi jo. V tom případě by se tím vysvětlily i ty stopy o velikosti průměrné ženské nohy, nalezené na místě činu. No a jak si pokračoval dál? Tak jsem si to takhle obešla, protože on hrozně jako se snažil opustit tu klec. A já jsem si všimla, že tady to otvírátko, zavírátko je nějaký uvolněný. Ano, takhle. Uvolněný. No a protože jsem neodložila tu vidličku, tak se mi to hodilo. Takže jsem se jako snažila to tam jako kdyby trošku zapasovat. A šlo ti to tam zapasovat? Nešlo mi to. A co jsi dělala, když jsi zjistila, že ti to tam nejde zapasovat? Snažila jsem se víc. Dobře. A snažila jsi se získat někde nějakou pomoc? No, ano. Pak mě napadlo, že bych mohla zavolat zelenáče. Protože? Protože on vždycky všecko spraví. Vždycky všechno spraví. A kde se v tu chvíli nacházel zelenáč? Když jsi zaslechl volání o pomoc. Já jsem se nacházel v kuchyni, kde jsem pomáhal škrábat brambory. A když jsi zaslechl, že Macek potřebuje pomoct opravit klec, co jsi dělal? Řekl jsem, už letím. A letěl jsem. Co mi síly stačilo? Předveď, jak jsi letěl. Vycházím od kuchyně. Co zase chce? Stop. A když jsi přicházel od kuchyně, měl jsi u sebe nějaké nářadí? Samozřejmě, měl jsem svoje kleště, bez nich na opravy nevyrážím. A byly to kleště štípací, nebo kleště krimplovací, a nebo kleště kombinované? Kleště kombinované, protože krimplovacími se opravdu nedá klec opravit. A barva těch rukojetí kleště Musí se ptát. byla červená. Zelená. Zelená. Moje oblíbená zelená. A byly čelisti těch kleští lehce narezlé. Ano, bohužel ano. Je to tedy tento důkaz? To jsou moje kleště a já je hledal. Předveď tedy, jak si naložil s tímto předmětem doličným a jak si opravoval klec. Kleště jsem měl jako vždy v pravé kapse. Letím ke kleci. Dřepnu si, pro půlku tábora čupnu a kontroluji klec. A vidím, že tyto zajišťovací segmenty jsou zcela zdeformovány. Proto jsem vytáhnul svoje kleště a snažil jsem se tyto segmenty narovnat. A to se ti zajisté i hned podařilo. Nepodařilo. Ale. Protože zajišťovací segmenty, aby správně pracovaly, jsou z dost silného materiálu. A bohužel, jak jsem tady s tím takhle bojoval, tak se mi ta klec pořád vrnkla. Já jsem potřeboval ještě někoho, kdo by mi to podržel. A koho si požádal? No, rozhlédl jsem se po prázdném táboře a viděl jsem Kubu v jídelně, tak jsem na něj kouknul. Kubu v jídelně? A co ty si, Kubo, v jídelně dělal? No, já jsem v jídelně stál s touto košilí a trénoval, dalo by se říct. Tam stál? Ne, trénoval jsem. A co si tak trénoval? Takový trik? Byl to trik. Legální nebo nelegální? Dobrá otázka, detektive. Avšak nerad bych odpovídal, jestli by bylo možno. A tento trik spočíval v nějakém triku, nějaké fintě s kartami? Ano.
tou kartou mohlo být Červená královna? Nejsem si jist, ale asi jo. Používám větší množství karet. Vždycky A ty na co dobré. používáš tento trik? No, když hraju blackjack, nebo i poker někdy, tak si tu kartu vyndám. Předveď rukávu. tedy, jak skováváš tuto kartu. Tak kartu vezmu do jedné ruky a ladným pohybem Stop! Nyní to předveď zpomaleně, aby bylo zřetelně vidět, kam si zastrkáváš kartu. ladným pohybem vložím kartu do rukávu. Zajišťuješ nějakým způsobem tu kartu proti náhodnému vypadnutí? Jistě, jinak by to vůbec nemělo smysl. Používám takzvaný systém dírky a knoflíku. Inovativní. Já bych vám to rád ukázal, ale Ale? knoflík mi chybí. Dobře. To si necháme na později, toto odhalení. Ale pokračujte. Ty, když jsi viděl, že je tam Kuba, zavolal si na něj a co on na to? Mám to zahrát tak, jak se to opravdu stalo? Chcete to zahrát, jak se to opravdu stalo? Dobře, tak já tady Dobře. trénuji. Kubo, pojď mi pomoct! Zase? Jo, Na jak dlouho? je to jenom na chvilku, max minuta. Určitě, jo, běžím, letím. Šel dost neochotně, upřímně. Potřebuji, aby si pevně držel tuto klec, zatímco budu rovnat tady zajišťovací segmenty klece. Jo, dobře. Takhle jsem ho instruoval. Ano, v pořádku. Tady jsem vzal za ty zajišťovací segmenty a začal jsem s tím takhle, ale on to prostě držel úplně krchňavě. Stop! Vraťte zpátky posledních 10 vteřin. A nyní zpomaleně předveď, co se stalo. Takhle se mi ta klec takhle tak trochu smekla. Já jsem to No, držel. Jak to blbě držel. Knoflík přišitý na košili. Samozřejmě dobře, knoflík je přišitý momentálně. Mhm. Zde. A drží kartu. No a za to zabral Pavel, hloupě samozřejmě, tak To knoflík blbě držel. tak jako asi odletěl. Kterým směrem odletěl? Pokračoval v trajektorii napřažené ruky. Ano. Takže to by vysvětlovalo, proč se ten knoflík našel v těchto místech. A zároveň s tím letěl. Protože povolil pevný spoj, který bránil neočekávanému vypadnutí karty. Tak. Pokračujte, jak to bylo dál? To mě trošku naštvalo. Tak jsem Ne. vyskočil a řekl jsem, ty si ale jeli to opravdu, jak to držíš? to! Ty tady po mně chceš takovýhle blbosti, ještě mi urveš knoflík. Ne, Ty jsi už úplně nebudu pomáhat. lebej. Ty seš lebej. A já od tebe už nikdy nebudu nic chtít. No a ty stejně bych ti nepomohl. A já jdu topit, protože mě štveš. Já si jdu přišít knoflík. Knoflík jsem již nepřišil, jelikož jsem ho nechal. A mně se tam povedlo zřejmě ztratit nářadí. Dále jsme pokračovali v dalším sledování a tentokrát sehrálo svoji roli počasí. S Dášou jsme kontaktovali místní meteorologickou stanici v Dačicích, aby nám přesně vteřinu po vteřině popsala, jaký bylo slunce, tlak vzduchu, tlak moře, teplota a zejména povětrnostní podmínky 2.7. kolem 11:36. Podej prosím hlášení. Zprávu z meteorologické stanice Dačice jsem dostala a zněla následovně. Bylo polojasno, na obloze byly mraky různých velikostí, tedy zastínění
lokalit nebylo možné přesně určit. To znamená, chvíli svítilo slunce, chvíli byl stín. Nepršelo, ale bylo mokro po dešti. Vítr byl silný, v nárazech dosahoval neuvěřitelných 25 metrů za sekundu. Poprosil asistentku, aby předvedla, jak vypadá nárazový vítr o rychlosti 25 metrů za sekundu. A co takový nárazový vítr může provést s otevřenou, nedovřenou a jistící segmenty povolenou klecí? Právě, že papoušek se lekl, odskočila klec a letěl až do jídelny. Ztrácel brka po cestě a odletěl až do skladu. Drž ho, prosím tě. V tom případě je to jasný, všechno se vysvětlilo a teďko můžeme v turečtině podat Tarkanovi zprávu. Připravím titulkovací zařízení a můžeme. Pojď sem. Aby to viděli děti. Jo. Tak, takhle na kameru. Všechny důkazy se vysvětlily. Celý příběh byl objasněn. Stíháte to číst? To je dobře. Úlet papouška byl řetězec. Řetězec byl tady, moment. Já to si budu kontrolovat. Řetězec. Byl řetězec, ano. Náhodných událostí. Puffy Eligeret, tak to jsme tam. Jo. Všechna podezření byla zcela vyvrácena. Vyvrácena je... Ano, jsme dobře. Příběh se stal tak, jak bylo rekonstruováno. Nyní musíme počkat, než to záznamové zařízení zpracuje a odešle včetně těch titulků Tarkanovi. A musíme počkat na odpověď. Přijímáš odpověď od Tarkana? Bude velký signál, když je. Vlastně. A už mě to přišlo. Já neumím turecky. Tak dejte do překladače. Tak. Překladač. Ne, tady to jsou. Já tam mám řečtinu, jo, počkej, přelož. Můžete přečíst. Chcete to držet dál? No, prosím tě. Takhle. Tak, abych na to dobře. Milé děti, děkuji vám za zdařilou rekonstrukci, která je zcela důvěryhodná. Já to budu překládat rovnou z té tureštiny, dejte mi to tam v originále. Jo. Ježi, tak to já musím zase přenastavit. Jo, super. Která je zcela důvěryhodná a naprosto odpovídá pravdě. Omlouvám se, že jsem obvinoval nebo měl podezření na to, že by kdokoliv z vás mohl být účasten na nějaké nepravosti, která se týká papouška on to píše jméno, Edvarda II.
jako odměnu za toto lehké podezření a zároveň za návrat papouška vám do vlaku teleportuji odměnu. Odměna se tam objeví s příštím zahrněním. Poslouchejte, jestli náhodou. Už to bylo. Tohle určitě bylo ono. Já myslím, že byste se po oddílech se svým oddílovým vedoucím měli organizovaně, pomalu, ale svižně podívat do vlaku, jestli tam ve vagónu náhodou nečeká ta teleportovaná odměna. A jak to může Jednotlivý teleport? vedoucí. Vítě, Hanes, Áťa, Barča, Krásenie, Eliška. Pojďte za mnou, jo? Vlak je samozřejmě Istanbul. Tak můžeme. A musíme to potom ukázat vám, že nám tam nechá. Co to? Vidíte? Postupně. Postupně. Děcka, počkejte. Pomaličku, ano. Andy, Berťo, počkejte. Nikdo nepůjde před Elišku z červený. Za ní. Stůjte. Děcka, vidíte to, co já? Asi ne. Aďo, počkej. Máme chodit postupně, víš? Stojíme. A? Vidíte? Máme zde. Děcka, nepřibližuj se. Bíl. To bude asi pro nás. Byl. Toho byl. Ano. A zelení? Vypadá, že si budeme moct nabídnout. Takže společně se zelenými. Červení a modří. Můžeme dát jenom jednu. Ještě zatím. Děcka. Jo? Tak děcka, každý si můžete vzít jedno pero? Já nechci. Jedno pero. A může to být Jeden prd. vychází. Zelenými si. Vidíte, přece vychází. Tak a běžte za barunkou. Tak, ale děcka, pojďte zpátky. Udělejte tady něco pesimistické. Projděte za barunkou. Bílá, kdo má prd, tak běžte pryč. Vyberte si rychle. Utíkej, Tak. Ty taky běž.